Puste mi ten zvuk. Sáhni na Royal. Přiblížit. Trochu doprava. Ano, potvrzuji. Muž? Něco přes 30. 6 mužů, kvadrant 9. Žádná schoda. Agente 486. Kde jste? Potřebujeme vaši pozici. Kamera na Decatur je online. Mířím na Cranston. Přesuňte se na jeho východ na Toulouse. Zpátky na konci, blok 800. Měním pozici. To nejsou oni, bohužel. Není to dobré. Tak zpátky směrem na sever. Jsem na ulici Burgundy, ale nic tam nevidím. Možný cíl míří na severovýchod. 50 metrů od centru. Jeho západní roh, červená košile, taška přes rameno. Vidím cíl. Ta identifikace je daleko. Červená košile, mám. No ne, otočil se. Kamera ho nezachytila. Gator ho sleduje. Vracím se k pozici. Konec. 120 metrů vepředu nalevo. Jsem za ní. Jsem blízko něj. Jaká je pozice? Jde po levé straně, cíle v červeném, pokračuje po ulici Conti. Rabbit ho má. Obličej. Vteřinu. Začátek skenu. Nic, žádná schoda. Bulldogu, máte severozápad. Gator, zůstaň na pozici, východní břeh. Samuel je na místě. Čeká na Milese, pane. Znovu prověřit celou oblast od 4:1, zapněte všechny skryté kamery. Danny, nekrmíš toho psa, že ne? Ne, hledám odznak. Polda má 2 věci. Pistoli a odznak. Já mám 1. Kde je ten odznak? Tam na té věci. Na věci? Na jaké věci myslíš? Nic tam není. Shorty, pamatuj si. Budeš tu hodný a já ti dám jídlo. A o tom žrádle mámě neříkej. Daniele Fischere. Jen se ho snažím vychovávat. Je ještě ve vývinu. Vidíš ho? Pojď sem, Shorty. No hopla. Táta je zlý, ukáži ti tu věc. Věc. Já u té věci byl, není to tam. Jakou věc myslíš? Tuhle. Tuhle věc? Jo, Nevěděl jsem, co myslíš. no jasně. Bezva. Ještě mám čas 10 minut. Jo? Tobě stačí 2, zlato. 2 Pojď. minuty dokonalosti. Tak jdi. Buď opatrný. Ano? Jdi. Ahoj, psi. Čau, Henku. Čau, Molly. Tak pojď. Sakra, já fakt nejsem chytřejší než Páťák. Nazdar, tak co? Dostal jsi povolení od ženy a od psa, že můžeš do práce, co? Jen od psa. Hele, úkol. FBI se ho snaží lokalizovat, pomůžeme jim. Vychází z hotelu. Cíl se shoduje ve 4 z 5 bodů. Gator je na Royal, blok 200. Všichni agenti. Agenti pohyb, potřebujeme čistý záběr. Nastavte si audio. Míří Na na... Bourbon. Jsem 50 metrů za ním. Makejte. Už ho znovu ztratit nemůžeme. Jsem tady. Cíl se blíží. Čistý záběr. Vydržte tam. Pane, potřebujeme... Ticho. Ukaž mi toho hajzla. Hotovo. Všem týmům máme identifikaci Milese Jacksona. Chcete vidět plášť ďábla? Tady je. Poslal k zemi Transatlantic let 212. Vyhodil do vzduchu ambasádu. Pak sundal vlastního bratra, protože podělal obchod v Tangiers. Tohle je náš den. Tak jdeme na to. Mám ho. Právě si vyndal mobil. Telefonuje, pane. Samuelův odposlech. Je to příchozí hovor. Zakódovaný.
15 minut. Na molu na Permission Way. Miles bude mít zbraně, provedeme výměnu. Jedničko, máme 3 sledovací kamery, jedna je na přístavním jeřábu. Pamatuj na dohodu. Jestli chceš vidět svého bratra, Bratr, uděláš, co ti řeknu. chceme Milese, chceme zbraně a potom vás necháme být. Jasný? Claro. Teď to začne. Zastavil se. Vzal ti střelce. Kum na C4, pěšák na A7, věž do bloku, padne královna a je po všem, ale to nevadí. Zkus dát věž na A6, to je lepší. Jde na východ. Zastavil taxi. Jednotka 6 má video, 100 metrů vzadu. Pošlete policii fotky Milese. Zablokovat všechno v okruhu 10 bloků. Pane, neměl byste volat řediteli? Ne, Po 2 letech je Miles mezi lidma a ředitel ani netuší, že plánuje obchod. nejde o obchod. Využívám Joshua a Samuela, abychom se dostali k Milesovi. Dostaneme je. Tentokrát už mi nikam neuteče. Jaký máš plány? Požádáš ji o ruku? Nastěhoval ses k holce, takže následuje prstýnek. Přestaň. Je to 2 týdny. No a? Ty jsi žil se 14 holkama, nebo ne? No jo, jsem víc sexy než ty. Hele, chlap jako ty by si měl holku, jako je Molly držet. Měl by si jí nasadit želízka. Čas 2 minuty, kamery fungují. Jsi dochvilnej, to se mi líbí. Máme audio, jsme v pohotovosti. Dobře, první pozice. Všem týmům, počkejte si. Musí nás přivést na místo, kde jsou zbraně. Teprve pak ho zatkneme. Dobře, tak tohle rodeo proběhne takhle. Ty mi dáš kufřík a já ti dám... PDA se souřadnicema těch zbraní, je to snadný. Ne. Tohle nemůžu. Nedělej to ty jeden miser. Nemůžeš? A proč? Je to podraz. FBI ví, že tu jsi. Právě nás sledujou. Fakt. Oni tě vidí. Svýho bratra nikdy neuvidím. Za půl hodiny u jezera Pontchartrain. Dáte mi bratra a já vám dám Milese. V případě, že tak dlouho přežije. Tak pohyb, chci tu video hned! Vteřinu. Musíme je zastavit, než se dostanou na most. Udejte pozici Joshua. Samuel míří za svým bráchou. Dohoda? Zvedni ten telefon! FBI mi řekla, kde budou rozmístěny. Objedeme je. Dobře, V pořádku? Jo, ale bolí to jako čert.
mířit níž. To jsou přesně oni, federálové. Prostě zavolaj a my hned jedeme. My jim řekneme, že jsou ve městě 2 metry vody a oni zachovejte klid. Prostě mi pijou krev, Danny, fakt jo. Vidíš, jo? Obchod se zbraněmi, špionáž, vražda. Sakra, loni prodal v Paříži 2 bomby. Podle Interpolu má ještě 2. Nemáme problémů dost. Proč ho nemůžou honit někde jinde? Ne. V Kansasu, v Iově. V Helsinkách. Všem jednotkám nejvyšší pohotovost FBI žádá o pomoc. 8 mužů, 3 vozidla, která míří k hrázi jezera Pontchartrain. Oni už zase potřebují pomoc. Divíš se? Dostali se do bytu. Joshua je pryč, agenti mrtví. Udělal to znovu. Jak s nimi chcete naložit? Seberte je. Sebrat. Přehazuju 5% za pomoc mýmu bráchovi. Byl problém dostat ho ven? Pro mě? Ne. Pro ty 2, co jsem zabil? Možná. Čeká na letišti? Jasně, že jo. Proč mu nezavoláš? Víš, co je sranda, Seme? Kdybych nezjistil, že drží tvýho bratra jako výměnu za mou osobu, tak bych asi na touhle hru FBI bez váhání skočil. Ale to bych přišel o svý prachy. FBI by je zřejmě měla schovaný. A ty a tvůj blbej bratr byste se drželi za ruce někde ve Francii. Jo? Halo? Je mi to líto, Joshua teď nemůže k telefonu, ale díky za svezení. Jeden z dobrých triků se dát sledovat úplně jiný auto, než to, v kterém ujíždíš. Nazdar. Právě včas, kotě. Jako vždycky. Ukaž to. Konečně si můžeme dovolit toho poníka. Budu řídit. Nové informace. Podezřelí byli zadrženi, ale Miles Jackson uniká. Hledáme šedou dodávku z Louisiany, Alfa Golf Neutral 806, konec. 14 míříme do 9. Au! Moje chyba. Já ho vůbec neviděl. Otoč to. Co? O co ti jde? Máme pohotovost, takže tam... To byla ona, ta holka z toho auta. Ježiši. Jasně. Základna 521. Zastavte, prosím. No tak, Danny, je to dobrý nápad. My hledáme irskýho chlapíka v šedý dodávce. Polož jí pár otázek. 112, jeďte na roh 7. a 52. Je to ztráta času.
Váš řidičák a doklady. Dobrý večer, nemám tušení, co jsem provedla. Dobrý večer. Řidičák a doklady, prosím. Jo, jistě. Doufám, že nemám žádný průšvih. Jak to se mnou vypadá? No, zatím dobře. Ale řekněte mi, co tak krásná dáma dělá sama v téhle čtvrti. Někdy jsem sama ráda. A někdy nejsem. Vteřinku. Jo, žádný problém. Nechceš si pro. Tak, díky, madam. Já taky. A vizitka. Pro případy, kdy nechcete být sama. Ať otevře kufr. Přestaň s tím, já na ní pracuju. Řekni. Můžete otevřít kufr? Zbraň! Sakra! Tohle začíná být zajímavý. To teda jo. Policista zasažen. V pořádku? Sakra, mě trefil do zadku. Do zadku. Nesmí se. Vydrž, za 3 minuty jsou tady. Ne, ten pohled znám. Počkej na posily, nehraj si na kovboje. Danny! Jeden je za námi. Kde? Napravo? Nevím, lásko. Sleduj si svoji stranu. Jasně. Sleduju. Souběžně s Dukens. Jede ve zlatém BMW. Tady je. Kam mám jet? Co mám dělat? Jeď na St. Claude až na Montmartre. Dobře. Přejedeme most, nasedneme do letadla a pak ať si policajti z New Orleans trhnou. Policie. Dobře, jeď. Tenhle chlap mě začíná vážně štvát. Dostal si ho? Nevím. Vidíš ho? Uhni! Policista Fisher. Běžím za podezřelým. Míří směrem k přístavu. Je to 2 bloky k mostu, už tam budeme.
Zvedněte ruce, hned! Milesi? Hned! Běž! Stát! Zůstaňte ve voze, zůstaňte tam! Ruce nahoru, hned! Kdo jsi? Lehni si! Řekni, jak se jmenuješ! Důstojník Fisher. Budu si tě pamatovat. Na kolena. Tak nevím, co je horší. Jestli to, jak hraješ, nebo jak střílíš. Pane vtipálek, tohle je na mě. Zlato, bude to znít divně, ale chci vědět, jestli si myslíš, že jsem sexy. Vážně? Jo, Danny chce vědět, co si myslíš. Jsi v bezpečí, Zlato, je vykleštěnej. Bezpečí především. Teda, ty jsi ale zvíře. Danny, připitek. Yes. Na parťáka. Přesně před rokem se z nás stali detektivové. Díky mý vynikající policejní práci. Dobře, možná to má co dělat s tím, že si chytnul obchodníka se zbraněma. Ne, vážně, koukni. Od blbýho hlídkování až sem. Trápí tě to? Co? To zvýšení platu? Nová placka? Bejt na chvilku velkou celebritou, sakra žena. Napadlo tě, co by se stalo, kdyby jsme čekali na posily, jak jsme měli? Krom toho, že bych pak neměl vzat kukulku? Jo, krom to. Ne, Danny nenapadlo. Už na to nemyslí. Proč ne? Ona zemřela, nás povýšili. Kelímek. Už jdeš? Musím. Ještě jedno, je pánská jízda, no tak. Ještě jedno jsme měli 6krát. Už musím jít. Proč? Moje krásná žena a otravný pes na mě čekají. Jo, na to se nedá nic říct. Vidíš? Hodně štěstí. Nepotřebuju štěstí, tohle není o štěstí. No to snad není pravda. Není to zas tak hrozný. 5 čísel vody? Chudák Shorty. Phil tady bude během pár minut. To potřebuju, přispívat na školu jeho syna. O co jde? Je to náš domov. Jo, jasně, zdá se, že je postavený z bakelitu. Dost. Tak, už musím do nemocnice, mám noční, takže ty a Shorty to tu máte na starost. Paráda. Krucině. Začnu spát v pokoji pro hosty. V lednici je řízek. Až to Phil dodělá, dej mu pořádně najíst. Já vás miluju. No fuj. Neříkal jsem před 2 měsíci, že máte ten kohout vyměnit. Jaký kohout? Jo, měl prasklinu. Neříkal jsi, že to uděláš sám, abys ušetřil? Strávila jsem s tím celé odpoledne. Chystal jsem se na to. Před 2 měsíci? Koupil jsem nový auto, chtěl jsem trochu ušetřit. To nechápu, přijdu později. Molly, Danny, co? Chci, abys mi pomohl, jasný? Nejdřív to byl účet za plyn, pak ta klimatizace a teď zas umyvadlo. Já tě miluju, ale potřebuju vědět, že se na tebe můžu spolehnout. To je celý. promiň. Musím jít. Molly, počkej.
Uvidíme se ráno, ano? Nechtěl jsem ti způsobit trable. Instalatér jen dělá svou práci. Chceš malou radu? Holka, co leze pod umyvadlo, není ta, o kterou bys chtěl přijít. Jo? Důstojník Fisher z policejního oddělení New Orleans. Detektiv Fisher. Kdo volá? Tady Miles Jackson. Jak se směl? Proč mi sakra voláš? Chci pokecat. Třeba o počasí a pozvat tě na dobrý oběd. Vězeňský jídlo je hnus. Je to jeden z mnoha důvodů, proč jsem vypadnul. Já tě tam dostal. Už bych věděl, kdybys byl venku. Fakt, Danny? No, je mi to líto, ale myslím, že tě do toho nikdo nezasvětil. Dobře. Kde jsi? Dost blízko, abych cítil Molly v koupelně, zatímco si spal. Ta nehoda s vodou mě mrzí, právě jsem si to začal užívat. Danny, tam běžíš? Nevím, kde jsi a co děláš. Ale jestli se přiblížíš ke mně nebo k Molly, přísahám. Danny, prosím, zmrkni. Zabil s lásku mýho života. To byla nehoda, Mike. Chudáček Phil. Tak hrozně se na ten řízek těšil. Phile! Phile, vypadni! Vidíš, tohle byla nehoda. Teď mě poslouchej. A poslouchej dobře. Dnes máme roční výročí. Přesně před rokem, ať už díky štěstí nebo tvýmu umění, si mě dostal, ty bastarde. A proto dnes vyhlašuju odvetu. A vidíš, teď jsem vyhrál první kolo. Minule si mi totiž sebral něco, co se nedá nikdy ničím nahradit. A proto já teď zase vezmu něco tobě. Tak mě napadá, myslíš, že mi bude Molly důvěřovat? Milesi! Milesi! Pohlídejte. Dobře. Promiňte, mohl bych si půjčit telefon? Musím volat dceři. Ano, jistě. Díky, fajn. Z jejího domu. Dobře. Tak. A jak se má máma? Molly! Policie! Ven z auta! Ven z auta, rychle!
To je dobrý. Názdar, chlape. Henku, zavolej na dopravní, ať zastaví loď Thomas Jefferson. Co, Dennis, pomal. Miles Jackson je z basy venku, nevím jak. Jestli do 30 vteřin tu loď nezastavíme, tak už Molly neuvidí. Dobře, už tam volám. Máš jedničku? Zkus si udělat domácí úkol. Děkuji moc. Není zač. A promiňte, že to tak trvalo. Ne, to nic. Molly, vem to. Jsem detektiv Danny Fisher. Uzavřete toto. Dámy a pánové, stát. Stůjte, prosím. Denny. Kde Je pryč. Byla na lodi a teď je pryč. Uklidni se, možná je právě v tramvaji na cestě do nemocnice. Ne, ty to nechápeš. Vzal jsem mu něco, co se nedá nahradit. Zabíjej. Denny, to se nestane, jasný? My ji najdeme, neboj se. Molly, no tak. Dělej! Telefon Molly Porterové. Dej mi. Jak víš, že ještě není mrtvá? Si tě dobírám. No tak. Kde je tvůj smysl pro humor? Pozdrav svýho přítele. Denny, jsem ve stříbrné dodávce. Molly, kde jsi? To bylo zadarmo. Ostatní si musí zasloužit. Já tě najdu. Nakonec tě uštvu a zabiju tě. Víš co, už se na to moc těším, Danny. Je to hra. Máš přece rád hry, ne? Myslím, že jo? Monopoly. Slíkací twister. A týhle se říká 12 kol. První kolo? Vzal jsem ti dům, druhý kolo, vzal jsem ti Molly a způsob, jak ji udržet naživu, je dělat, co řeknu. A kdy to řeknu. A když budeš po 12 kolech stále stát, potom ji vyhraješ zpátky. To je sranda? Myslíš, že se spolehnu, že budeš držet No, slovo? hele, budeš věřit tomu, čemu řeknu, abys věřil? Nemyslím, že máš na výběr. Takže třetí kolo. Tak za 15 Minut zavolám na předem určený telefon ve městě. Proč se nevrátíš na místo, kde jsme se poprvé setkali, jestli tam nenajdeš stopu? Počkáte, říkala, že je ve stříbrní dodávce. Nebudou dál než 6 bloků odsud. Nech to rozhlásit. Třeba zachytíme mobil. Jasně. Nic nevidím. Možná jsme na špatném místě. Ne. Tady jsme to auto zastavili. Pak mě postřelili, stejně nic nevidím. Máme čas? 10 minut. Stejně si myslím, že jsme špatně. Možná se pletu, to není od povodně. To je dnešní datum. Jo. Je to kód. Jsou to stupně a hodiny. Ne, to těžko, to se mi nějak nezdá. Odpočet? Ne, jsou tam 2 stupně. 2 hodiny. Stupně, minuty, vteřiny. Je to délka a šířka. Je to pozice, tam najdeme telefon. Rychle. Délka a šířka, jak to, že o tom tolik víš, Denny? 8. třída zeměpis, pojď!
Zopakujte mi to. Ne, 29 stupňů, 57 minut, 3 vteřiny. Má to 317 Decatur. 317 Decatur, stanice mýho bratra. Brácho, hrajeme ping-pong, nechceš se přidat? Jsi na stanici. Proč tak řveš? Vypadněte, možná je tam bomba. Budu tam za 2 minuty. Napichni počítače a telefony. Nahoře už nikdo není. Jste všichni venku? Že by dal bombu do hasičské stanice? Zničil dům a unesl Molly. Nemám tušení, co udělá. 15 vteřin. Prej bude volat na mobil, na určitý mobil, tak všichni si je vyndejte. 5, 4, 3, 2, 1. Slyšíte? Je tam. Tamhle. Přejete si? Jensne, počkej. Haló? Ahoj, Denny. Jdeš právě včas, takže jsi se zasloužil čas navíc na další úkol. Ty o vlku a ten odstartoval 4. kolo. V bance New Orleans Savings hoří. Na paměťové kartě telefonu, který právě držíš, jsou čísla 2 bezpečnostních schránek umístěných v 10. patře. Abys vyhrál, tak ty schránky prostě vezmi. 17:50 přesně. Nebo to bude předčasný knockout. To myslí vážně? Nemám čas, musím jít. Jo, budu tam. Ty, Denny, na tom mobilu se dělá. Našli dodávku, ve který Miles unesl Molly. Já svolám tým k válečný poradě, dobře? Co je? Halo. Soustřeď se kvůli Molly. Jasný. Pomoz mi najít Molly. Kdy jsem tě nechal ve stychu? Nikdy. Tak, jdem na to. Detektiv Fisher? Jo. Ray Santiago, FBI, inspektor George Aiken. Víme, že se tu objevil Miles Jackson. Co jste říkal? Miles Jackson kontaktoval vás. Jo. Utekl z vězení, FBI to věděla a neřekla mi to. Chápeme, že jste rozrušený. Já den. jsem Ale to nebyla vaše věc. Takže můžete dál naříkat na to, co jste věděl nebo nevěděl, nebo nám řeknete, co se stalo. Chcete vaši dívku zpátky? 2 připravena k odjezdu. Denny, jdeš taky? Jsme vaše naděje. Řekněte nám, co chceme a my vám pomůžeme. Uvidíme, jak rychle jezdíte. Z věznice utekli před 2 týdny. Miles a pár chlapů přemohli stráže, zabili správce a požadovali 30 aut. Dali jste mu je? Neměli jsme na vybranou, Denny. Úřad jim poskytl auta s dálkovým ovládáním motoru. Dostali se 3 bloky od budovy. Přijela Národní garda a pak všechny vrátila do cel. Jo, kromě Milese. Mohl byste mlčet, to kňučení mě ubíjí. Netušíte, proti komu stojíte. Já vím, že jste ho zatknul, ale nevíte nic. To, že má Jackson vaši přítelkyni, to mě téměř nezajímá. Fakt, že udělala něco, co předtím ne, a to, že se ukázal ve městě, to mě zajímá mnohem víc. Vy chcete Milese, fajn. Já chci živou Molly, vím, co musím udělat. A teď mi běžte z cesty. On mě vůbec neposlouchal.
Pane, to je to, co Miles chce. Musíme Dannyho zastavit, než něco podělá. Dannyho? Vy jste teď kamarádi? Když bude Danny hrát dál, Miles bude rozptýlený. Když bude rozptýlený, možná udělá chybu. A pak ho pohřbím. Hej, Danny! Máme čas? 6 minut. Host na 10. patře, rychle! Jdeme, poprem! Hlášení velení. Táhneme hadici do 10. patra. Tlak vypadá dobře. Tak šup! Jeďte sebou! Dotáh, chlapi, pohyb! Vážení, všichni mě poslouchejte. Před 32 minutami byla unesena Molly z trajektu. Potřebujeme každou kameru, každého svědka, poznávací značky. Až ten stráž zavolá, chci vědět, kde je. Chci vědět, co dělá, chci ho najít dřív, než ho napadne, že by jí skřivil jediný vlas. Mohla to být vaše holka. Vaše žena. Kdokoliv z nás. Tenhle magor nesmí vyhrát. Pomozte mi tady s tím. Tady jsou. My si ho sebou vyvěsili. Máme tam další kyslík. Dobře, pojď, dávejte pozor. Jde. Co? Kůň. Opuste tu místnost. Jaký je čas? 2 minuty. Na. ...590 a 591. Tady, tamhle. Překvapení! Někdy od vítězství očekáváme víc. Čau, Danny. 5. Kolo. V jedné z těch schránek je kilo nejlepší výbušniny. Takže teď máš vlastně necelých 7 minut, aby... Abys ujel 23 bloků odsud až k molu na Nichols Street. Jestli tam dorazíš později, tak bomba vybuchne. Další Schránka je vodítko do dalšího kola. Jsi v časový tísni, mohlo by se ti hodit hasičský auto. Joha, Taky si vem přilbu a zapni sirénu. 7 minut? Za 7 minut ani nevylezem z baráku. Půjdeme po schodech. Danny! Co chceš dělat? Rukavice. Dělej. Až vypadneš, jeď do Atlanty. Najdi mámu a zůstaň s ní. Nechci dát tomu hajzlovi další šanci. Přivaž to. Danny! Tak to přivaž. Danny, to nemůžeš! Danny!
Ne, zakódovaný signál, nedá se ani odhadnout jeho číslo. Co je to za zvuk? Řídím hasičský auto. Myslíš, že je to dobrý nápad? To... Volej pyrotechniky, ať přijedou do přístavu na Nicol Street. Sleduju. Stopni to, Milesi, jsem tady. Dobrá práce, Danny. Ale musím ti říct, že ses trošičku zpozdil. To byl gong. Takže začalo další kolo. Nakonec tomu začínáš rozumět. Chci mluvit s Molly. Co kdybych ti zařídil něco lepšího? Co kdybych ti ukázal? Jak jsem řekl, Vodítko do dalšího kola je v té druhé schránce. A když si dáš 2 a 2 dohromady... Možná tě čeká setkání. Doufám, že jste nikoho nezabil. Máte flexu? Tak to vypusťte a vraťte se zpátky. Chtěli jste ho chytit? Vyměnili jsme SIM kartu, jsme napojeni na váš mobil, sledujeme vás. Miles zavolá znovu, potřebujeme ho udržet ve spojení 30 vteřin. To je vše, tak ho najdu. To ne, Miles má zakódovaný telefon. Jsme FBI, ne Poldové z vesnice. Potřebujeme 30 vteřin. Všichni poslouchejte, pozor! Už máme pozici. Je to hotel Monteleone, opakuji, hotel Monteleone. Chci všechny jednotky a psovody. Chci tam mít všechny, hned!
Nikoho na střeše. Vypnout veškerou komunikaci do hotelu i ven a puste psy. Ray, ty máš kamery. Od jakého pokoje je ten klíč? Kontrolní místnost? Tady, pane. Díky. Čistý! Čistý! Fischere! Fischere! No tak, kde sakra jsi? Byl tady. Nikde nic. Ať jsou v pohotovosti. Dobře. To je Miles, zastavte to. Jaký je čas? Bylo to před půl hodinou. Něco si píše. Vzkaz. Co to je? Pořád jsme tu. Uzavřít všechny východy. Objevili jsme Milese na kameře. Čekejte na pozice. Počkat, on tam s někým mluví. Někam ho vede. Kdo je to? To je Willy. Jdu najít Willy. Ukažte mi všechno. Chci vědět, kde je. Miles si půjčoval auto v Lafayette, uvedl jinou adresu. Děláme na identifikaci těch bezpečnostních schránek a hledáme komplice. Zatím nic. Co nám uniká? Někde přece musí nechat nějakou stopu. Vraťme se k útěku z basy. Takže ovládli věznici. Ale Miles jediný utekl. A kolik těch chlapů nakonec skončilo zpátky v cele? 43. FBI s nimi mluvila. Správce věznice. Jdi za ním. Dal mu kód k bezpečnostnímu výtahu. Vede až do podzemí. Jdeme tam. Promiňte, něco jsem podělal. Ten chlap byl potřeba. Říkal, že spravuje klimatizaci. Nevěděl jste to. To funguje? Je dost starý. Dovedl jsem ho sem a dál už šel sám. Tam. Ta klimatizace vede až nahoru? Jo, až na střechu. Jedeme tam. Pozice 1 obsazena. Pozice 2 obsazena. Pozice 3 obsazena. Nic, po Milesovi ani stopy. Kde je Fischer? To je normální. Žádný signál. Sakra. Co to je? Měl to být telefon, ne? Jo, ale... Já říkal, že ti ukážu. Danny, jestli tohle vidíš, tak začalo 6. kolo. Jistě, vedle tebe stojí Willy. Promiň, Willy. Nic osobního. Špatná doba na špatném místě. Závěrem tohohle vzkazu máš 60 vteřin, než ten výtah začne padat dolů. 60 vteřin, omezené zdroje a bohužel tlusťoch Willy. Je mi líto, přežije jen jeden. Kdo bude žít, to už je tvoje rozhodnutí. Ten bude mít vodítko do 7. kola zarámované v hale. Ten druhý měl být hubenější. Daniel mě přinutil to přečíst. To je jako fakt?
to ne, vždyť mám ženu a děti. Kde je poklop? Máme vysílačku. Není čas, jak to otevřu? A co já? Vy sledujte čas. Západka a je tam nahoře. Hledejte západku. Fajn, já vás dostanu. Sakra, nevejdu se tam. No jdeme na to. Je to vysoko. Musíte se snažit, je to vaše jediná šance. No tak, dobře, dobře. No tak, zaber. Snažte se trochu. Je to moc vysoko. Vy to zvládnete. Filip, vstaňte. Musíte se rychle zvednout. Čas. 40 vteřin. Musíte spolupracovat. No tak, chlape, snažte se. Držte mě. Držte mě. Držím vás, držím vás. Zaberte. Nechci umřít. Držte mě. Držte mě. Skvělý. Já jsem to zvládnul. Moje záda. Nemůžu se hnout. Ten výtah se cítí dolů. Podejte mi ruku, musíte na kraji. Dejte mi ruku, no tak. Nemůžu. Bolí mě záda. No. Držím. Je to potvrzené. Rychle, hoši. No tak. Opatrně. Jděte, prosím. Víc moc dělat lepší. Danny, Miles vám nedal dost času. Počkat. Chci Terryho. Sežeňte Terryho. No tak makejte. Jistě. 30 vteřin. Jo? Danny, jsi naštvanej. Udělal jsem, co jsi chtěl. Nemusel zemřít. Ne, Danny. Měl jsi možnost ho zachránit. Bylo to tvý vítězný kolo. Keci. Kašlu na možnosti, kašlu na kola. Chceš mě opustit? Protože jestli chceš přestat hrát, určitě si najdu jiný řešení. Ne. Dobře, tak Jak Molly řekla, vodítko do dalšího kola. Nic neřekla. Já jsem právě viděl umřít člověka. Ani nevím, jestli je Molly živá. Jo. Ještě chvíli. Musím si to srovnat v hlavě. tady není nad čím přemýšlet. Pokouší se Vysledovat náš hovor? Budu hádat. Nejdřív to byl ten tvůj kámoš, který Zjistil, že je telefon za korun. A pak to byl agent FBI, George Aiken. A jo, malá roztomilá hračka. Čekejte na pozici, čekejte na pozici. To jsem půlichoce. Fakt? Jak jste se v Téhle hře pěkně sešli. Málo času. Jo. Tak, měli bychom... Jsme začít od začátku, jestli to na podruhý nebude legračnější. Nebo možná... No? Tak do třetice.
Jak řekla Molly předtím, vodítko do dalšího Jeho kolo je zarámovaný v hale. Obraz osamocenýho muže. Takhle skončíš, jestli nebudeš hrát podle pravidel. Ještě jednou budou sledovat náš hovor a začnu Molly odřezávat prsty. Tak. Co kdybych tě zavolal asi za 2 minuty? Bude to dost času na tvý truchlení. Ztratili jsme to. Miles pozdravuje. Nefunguje to. Do dneška se podařilo federálům vysledovat Milesův telefon jen jednou. Funguje to skvěle. Jestli bude Danny pokračovat, odnesou to další. Ne, neberte to. Co to tu vykládáš? Danny, Billy může být ten poslední, který zemřel. Vemte ten blbej Najdeme telefon, Molly. ticho! Zvedněte ten telefon! Je to Claiborne a Toulouse. Bravo, Danny! Musím říct, že jsem ohromen tvými detektivními schopnostmi, ale s radarama, který máš od FBI, se mi to zdá trochu nefér. Hraju tvou hru. Na tom záleží. Svatá pravda, ale Je na čase, abys hrál sám za sebe. Buď na určeném místě do 10 minut. Přijeď tam sám a budeš mít šanci 50-50 užít si zbytek života. Máme za sebou víc než půlku a já mám pro tebe malý překvapení. Nebuď hrdina, Ray. Za tohle nejsi placený. Danny, máme tam 2 týmy kolem 3 bloků. Co vidíte? Nevidím nic. Říkal 10 minut. Čas vypršel. Pořád nic. Zůstaňte na své pozici. Je to pod kontrolou. Zůstaňte tam. Už něco máš? Už se můžeš začít radovat. Mám člena hnutí Black Panthers, kterýho Miles donutil zabít strážný při vězeňském útěku a pak ho tam nechal, aby to odnes. Kdy s ním budeš mluvit? Hned, jak soudce podepíše příkaz. 10 minut. Já to potřebuju za 2. Budeš mít šanci 50-50. Autobus. Nastoupím. Molly, Stoj! Danny, miluju tě. Nechcete se posadit, hrdličky?
Dostanu tě z toho. On s někým mluví? Hlavně klid. Podívejme se, to je překvapivé. Zkouška, 1. To byl Miles? Mám ho na telefonu nebo je uvnitř? Je v autobuse. Všem týmům máme potvrzeno, že Miles je v autobuse. Postupujte podle plánu. Chci tam mít i odstřelovače. To je on. To byla chyba. Jsme připraveni, proč ho nedostaneme hned? Ne, když autobus zastavíme, bude z toho masakr. Víme, kde je, počkáme si. Alfa 1, pozor, připravte se zastavit cíl. Nemůžu vás nechat běžet, víte? 7. kolo, Danny. Abys vyhrál, musíš mě prostě nechat odejít. Jestli můj prst opustí tohle zařízení kvůli hlouposti a nevrátí se tam do 10 vteřin, tak si, milý Danny, prohrál tohle kolo a pak nastanou 2 věci. Za prvé dojde k menšímu výbuchu, který vystřelí 10cm hřeby do jejího srdce. Míří na pravou komoru, ale uvidíme, co se stane. 30 vteřin potom, až bude mrtvá, tak dojde k druhé explozi a ta roztrhá všechny lidi v tomhle autobuse na malý kousíčky. Co dodat, Danny? Já moc rád hraju hry. Já nechtěl, aby Erika zemřela. Na tom už teď nezáleží. Tohle je to místo. Tady, kde jsou 2 Silnice. Agent Santiago taktické jednotce. Zaujměte pozice u nadjezdu, kde se kříží s Perdido. Čekejte na rozkaz. Chytej. Měl bys vidět výraz v tvém obličeji. Nech Molly odejít. Tohle je mezi náma. Myslím, že kdybych ji nechal jít, Danny, že bys přestal hrát. V očích ti čtu. Myslíš si? Dostanu se včas k telefonu? Proč Miles chtěl, aby jsme se tu setkali? Na Cersei. Velmi chyba. Ptám se tě proto, Danny, protože chci vidět obličej muže, který ví, že nemůže vyhrát. Obličej člověka, jehož život leží metr před ním, ale on se prostě nemůže natáhnout a vzít si. Něco k smíchu? Jo, to je. On vyhraje a nakonec tě zabije. To je ale divoška, že jo? Předloži na západní stranu. Rozkaz čistý. Jason, pozor. Tým na pozice. 1. Co když ti nevěřím? Prosím? Co když si myslím, že je to podvrh? Protože když ta bomba bouchne, Milesi, umřeš taky. Co mi brání v tom, abych se zvedl a vymlátil z tebe duši? Nic. Ty to neuděláš. Protože jsi předvídatelný, Danny. Myslíš si, že lžu? Vem si to. Všechny týmy na znamení. - 75 metrů skrze okno jedoucího autobusu. Jeden prostřelí sklo a další trefí cíl. Opravdu to tak chcete udělat? Tým Delta, připravte se. Tým Bravo a Charlie se připraví k vyzvednutí cíle. Nemám jasný výhled. Cíl zakrývá rukojmí. Nemám výhled, cíl zakrývá rukojmí. Ty to nechceš? Fajn. Tady je něco, co chtít budeš. Vodítko do 8. kola. Všem týmům máte zelenou. Opakuju, máte zelenou. Zastřelte. Zabijete i tu holku. A hlavně Miles. Připravit. Teď. Zemi!
Detektive Fischere, já se o ně postarám. Molly! Molly! Co se stalo? Při pozici Milese, rychle! Kde je sakra Miles? Negativní. Ztratil se v davu. Zastavte veškerý provoz na silnicích, kde se... Povolejte všechno, co má ruce a nohy. Zastavte provoz na silnici. Silnice bude stát tím. Tohle jste podělali, musí se to napravit. Ten smetek nám nesmí uniknout. A co vy? Jdete do toho? Mohli jste jí zabít! Moc dobře jste věděli, že tam je! Poslouchejte, pitomče! Měli jsme ho, mohl být konec! Ne! Kdybyste ho zabili, tak by tam umřeli všichni! To jste nevěděli, blbci! Měla na sobě bombu! Všichni v autobuse by byli mrtví! Máte něco v koutku? Lidi, rozejděte se, už se nic neděje. Jděte domů, tady není nic vidět. Dobrý den. V pohodě. Já jsem Molly držel. A řekl jsem, že ji zachráním. Nemohl si nic dělat. Jestli umře, bude to na mě. Ale ona neumře, Danny. Už by se směl přestat obvinovat. To nejde, víš proč? Protože on trestá Molly za mou chybu. Dělal si svoji práci. No a co? Milesovi je to fuk. Já a on. Oko za oko. Byl to jen metr, byl jsem od něj jen metr. A nic jsem neudělal. Dost, stačí, nech toho. Vyhrál si kolo. A co je důležitý, získal si pro nás čas a já už mám jméno. Mívali jsme s jedním vězněm dohodu. Jo? Ten nám řekl, že Miles hrál šachy s chlápkem jménem Anthony Deluso. A navíc, Deluso byl podmínečně propuštěný 3 týdny před útěkem Milese. Jensen jede za jeho kurátorem kvůli adrese. Proč si nešel ty? Potřeboval mě kámoř. Jo. Je to tu. Tady Hank. Jo. Setkáme se tam za 10 minut. Máš to? 212 Perdido. Konečně na něj něco mám. Vidíš? Já bych tě v tom přece nenechal. Tak čau. Henku. Co? Dej bach. Jasná věc. Danny? Tohle nemůžete zvládnout sám, jasný? Poslouchejte. Nechci, abyste přestal. Jen vám nabízím pomoc. Uděláme to spolu a získáme na tom oba. 8. kolo. V té obálce 5 čísel. Pomůžu vám. Vyber chytře a číslo, které zvolíš, vyhraje celé kolo bez dalších kroků. Vyber hloupě a to číslo spustí jedno ze 4 zařízení pohybujících se městem. Máš 60 vteřin. Jestli nevybereš ani jedno z nich v časovém limitu, budou spuštěny všechny 4 a potom budeš mít honičku. Drž se! Proženeme je adresářem. Ne, nejedná se ani o pozici. Nedává to smysl. Tak to budou kódy. Zkusíme to. Text. Textové zprávy. První je radnice. Dobře. To druhé je kongresový sál. Máme jen 10 vteřin a zbývají nám ještě 3 čísla. Rychle. Promiň, Danny, prohrál si. A právě 9. kolo bude pořádná legrace. Velmi brzy se tramvaj číslo 907 dostane dolů na Canal Street. Právě si odpojil brzdy a komunikaci. Tvým úkolem je zastavit tramvaj, než dorazí na konečnou a sebere sebou, co jí bude stát v cestě. Do auta. Rychle. Zvláštní agent Ray Santiago z FBI, krizová situace. Tramvaj 907 nefungují brzdy a jede přímo na Riverfront. Jeďte přímo po 10. až na Canal Street. Jo. Ne, tohle není žádný žert. Já jsem zvláštní agent Ray Santiago z FBI a potřebuju mluvit s někým, kdo mi pomůže. Dala mě do pořadu. Dělej, vem to. Hraje Cambery Manilo.
Jo, ne, ano, jedeme tam, jasně. Kluci, je tam někdo, kdo to může rozhodnout? Musí vypnout proud a tramvaj se zastaví sama. To nemůžou vypnout proud? Kámo, ještě jednou a naposled, tohle není žádná sranda. 23, už jste na místě? Jo, je tady klid. Za rohem jsou 4 jednotky. Rozumím, jdeme na to. Tramvaj 907 dispečinku, příjem. Tramvaj 907, slyší mě někdo? Jakou rychlostí jedou? Nevím, 30 tun ocele z kopce? 60 hodin. Možná 80. Zvedl by někdo ten pitomej telefon? Cíl utíká zadními dveřmi. Mám ho zastavit? Nechci. Vidím ho, podezřelý v pohybu. Uvidím, kam má namířeno. Jdu za ním. Pokud neodstříneme šťávu, tak se nezastaví. Mám nápad. Danny, co to děláte? Danny! Držte to rovně. Ano, na brzdě. Jsi se zbláznil! Možná. Danny, pozor! Uhni. Nedá se ovládat. Zkoušel jsem brzdit. Pomozte mi. Zaberte! Ještě! Dejme to! Otevřete! Zkusím to přerušit ze střechy.
Všem jednotkám podezřelý vešel do továrny Dixie na Fitzpatrick. Čekejte na znamení. Přerušíme proud. Jste úplně zešílej. Už jste skákal z jedoucího auta. Dobrovolně ne. Jede moc rychle! Semi! Uhněte! Pryč do háje! Uhněte! Pryč! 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 Jděte stranou! Pryč! Jak to vypadá? Je vám něco? Vám, pane? Co? Jsou tu. Mám ten nákladák. V pořádku. A co vy? Ano. Jo, dobrý. Asi začnu jezdit autobusem. To je skvělý, výborný nápad. Proč se do toho nedáte? Díky. Za chvíli to prej vypnu. Začíná to být jednoduché. Ty mě chceš šetřit? Máš něco, u čeho se zapotím? Takže jsi se sebou spokojený? Proč? Protože jsi zastavil tramvaj nebo protože jsi začal svoje vlastní kolo? Fakt obdivuhodné. Bezva. Takže, továrna Dixie, druhý patro. Jestliže v 10. kole porazí tvůj nejlepší kámoš Anthonyho Delusa, tak v 11. kole porazím tvýho kámoše já. Zvedni to. No tak je tam jen schránka. Henku! Jsi fakt vytrvalý. Správně. Myslíš, že chlap jako Miles by pro tuhle situaci neměl plán? Ať je jaký chce, ty nejsi jeho součástí. Hajzl. Vůbec nic, mám někoho na telefonu a snažím se získat odpovědi, ale bohužel. Chcete odpovědi? Dám vám je. Miles o tom věděl o všem. O Hankovi, o Delusovi, byl v té továrně. Je to půl hodiny, něco, cokoliv. Denny, v továrně došlo k výbuchu.
Hasiči jsou na místě, ale Hank byl uvnitř. On neměl šanci. Je mi líto. Danny, ne! Danny, ne! Nechte mě být! Poslouchejte. Před 3 lety ukradl Miles z vojenské zásilky v Iráku 3 střely. Našli jsme ho v Pakistánu. Když mělo dojít k prodeji, ztratil jsem Milese i ty rakety. Za 2 dny jedna raketa sestřelila Boeing 747 nad Islamabádem. Tohle je jediná celá věc, kterou jsem v troskách našel. Prostě jsem udělal chybu. Zapomněl jsem na to. Není to o Milesovi, ale o těch, kterým ublížil a kterým ublíží. Já už ji nikdy neuvidím. No neříkejte. Ale ano, zbývá poslední kolo. Znám Milese lépe než kdokoliv jiný. Já vám pomůžu. Dendíku, a dudy se už rozeznívají. Promiň za zpoždění, Danny, ale myslím, že jsme právě připraveni na velké finále. Ale je tu 12. kolo a tentokrát už nebudeme hrát na počet úderů. Tak za 17 minut to bude přesně 1 rok. Co Erika umřela. A musím se ptát, jestli pak čeká Molly stejný osud. Maj si tohle nesmíš. Prostě. Vedl jsi celkem dobře a žiješ teď. Jen stačí jedno, aby si našel. Tvá drahá polovička má na sobě přidělaný dotykový telefon spolu s výbušným zařízením. Až na to, že tentokrát pouze tvůj otisk prstu, pouze tvůj dotek může stopnout odpočet. Řekni mi, kde je. Je ti líto, co jsi mi udělal? Jo, Miles, je. Výborně, možná Aby si mohl navštívit a říct si to osobně. Byla to legrace, ale hra končí. Co? Navštívit Eriku? Na hřbitově. Kde je pohřbena? To někdo! Potřebuji prověřit pohřební záznamy zemřelých v New Orleans. Příjmení Kessen. K-E-S-S-E-N. Křestní jméno Erika z C. Reagent Ray Santiago z FBI. Potřebuju policejní posily. Jsme na Canal Street a Royal. Míříme do centra. Hřbitov Metairie. Až dorazí, ať na nic nesájí. Jen já to můžu deaktivovat. Víme, Danny. Jsou na místě? Téměř. Pamatujte, jde o Milese. Hřbitov může být jenom první krok. Blbost, proč tohle všechno dělá? Kdyby nás chtěl zabít, už by to dávno udělal. Telefon. Ano. Danny, Chuck Jensen. 2 věci, které mi dal Hank za úkol, nedávají smysl. Vystopoval jsem všech 5 telefonních čísel. Všechna byla napojená na tu tramvaj. Všech 5 čísel. A nejen to. Miles měl v tom výtahu 1 kameru. Přehráli jsme tu kazetu a on to odpalil dřív, Danny. Ještě si mohl Willyho zachránit. To je to poslední, co mi dal Hank za úkol. Danny, proč zastavujeme? Billyho smrt byla daná. O čem to mluvíte? Měl kameru ve výtahu, viděl, že ho zachráním, tak to odpálil dřív. A ta telefonní čísla byla napojena na tu samou tramvaj. Já ho sice zatknu. Ale vůbec nic jsem o něm nevěděl. Je to váš člověk, co mi uniká? Joshua. Pokaždý, když hraje, co chce? Chce vyhrát. Miles chce být ten, koho nikdo neporazí. To ne. Kvůli té dohodě se Samuelem a Joshuou to určitě není. Co jsme ještě našli v autě? Diamanty. Ukradl zbraně armádě a slušně je prodal. Má Molly víc než 3 hodiny a nikdy se nezmínil o výkupu. Tohle není o pomstě. Tohle je o penězích. Tak, chci veškeré informace o tom strážném z hotelu. Jistě. Willie Dumain pracuje jako ochranka u Homewood Security. Ahoj,
Jsem Tom Baxter. Prej se tu dneska Willy Dumain neukázal, mám za něj říct směnu. Díky. Dává nám pěkně zabrat. Musíme se zastavit a přemýšlet. Dneska, co jsem vlastně udělal? Záleží na tom? Jste to pouze vy, kdo může deaktivovat bombu? Sebral mi dům a Molly. Aby vás dostal do hry, co ještě se v hotelu stalo? Unikal plyn. Evakuovali 3 bloky. Co 3 Jo, bloky? 3. Chci seznam všech budov. Jakýkoliv z těch čísel vedlo k té tramvaji. Já jsem jí musel zastavit. Ne, vy jste musel vyhodit proud. Po Katrině, když bylo město bez energie. Homewood Security přemístili veškerou nechráněnou hotovost. Počkat, co bylo to poslední? A do hajzlu, jedna z budov, kterou jsme evakuovali, je totiž dočasný sklad pro ministerstvo financí a cenin. Sakra, je to mincovna! Jsem rád, že tu jste. Záložní generátor poběží jen do půlnoci. Federálové přemísťují 50 a 100 stažené z obou. Je to hotovost z celého jihovýchodu, zhruba něco přes $100 milionů. Jděte s taktickou jednotkou do mincovny a všechno tam zastavte. Všechna vozidla, chodce, zastavte všechno a uzavřete čtvrť. 8 minut, abychom se dostali na hřbitov. Nechcete Milese? Ne, nejdřív Molly. Díky. Děkujte, až bude po všem. Řekněte mi, když Miles ví, že uzavřeme město, jak dostane ty prachy? Čtvrť opustí jen záchrana vozidla. Miles se nikam nedostane. Co? Co to děláte? Molly je na hřbitově. Ne. Řek, abych si vzal přilbu a zapnul siren. Všechno, co jsem dělal, mělo důvod. Od chvíle, kdy Molly vyšla z domu, jsem neudělal nic, co by neplánoval. Zajistil, abych poškodil auto a ukradl. A to s mým bráchou měl naplánovaný. Ukázal mi Molly, aby mě udržel ve hře. Když žije, je to jeho propustka ven. Dejte mi ochranku v nemocnici. Buď se zlato, jsme tu! Jsme u cíle. Uděláš, co jsem řekl, budeme šťastní až do smrti. Tak. Kde jsou ty pytle? Pozor veškerému zdravotnímu personálu. Došlo k úkolu nervů v východním křídle. Prosím, máte se nezblízkat
Obklíčit univerzitní nemocnici. Nikdo nesmí jít ven. Myslíš, že nás dostaneš až na Tahiti? Nastup. Jsou tady. Odletá. Orle 1, to jste vy? Nemáte povolení k odletu. Přepínám. Orel 1 žádá o povolení. Leď! Nesnažíš se mě zdržovat, že ne? Jestli chceš letět sám, prosím. Jo, tak co kdybys mě to naučila? Nahoru! Nahoru! Dobrý, běžte! Koukej se rozhodnout správně. Bude mi potěšením zabít tě. Má pistoli! Vraťte se k nemocnici. Ne, to nejde. Potřebuju to stabilizovat, nebo se brzo zřítíme k zemi. Zbraň, Denny! Jde po té zbrani! Nejdej, nejdej. Tady Orel 1. Dokážeš si někde přistát? Poškodil hydrauliku, padáme dolů, Denny! Potvrďte stav Orle 1. Už jste ten problém vyřešili. Sakra, Denny! Bože, Denny! Potvrďte stav Orle 1. Potřebuju přistát. Orle 1, dokážete se vrátit k nemocnici. Denny, mluv se mnou! Tady je Orel 1. Situace je kritická. Zdej to, Denny! Tentokrát tě žádný gong nezachrání. Drž se, Denny! Drž se! Denny, nemáme čas! Už to nedokážu ovládat! Prohrál jsi! Orle 1, povoluji Denny, přistání. připoutej se, padáme! Orle 1, hlaste se. Můžete přistát. Detektive Fisher. Poslední pohyb. Ta vesta z autobusu. Knockout. Pane bože, pane bože! Denny, sedni si! Pořád s tím můžu přistát, připoutej se! Není čas. Ale je! Co to děláš? Dělej, musíme vypadnout. Ne, ne, co to děláš? Ne! Věříš mi? Ano, Tak pojď. přistaň sám! Hajzle!
Pochybovala jsem o tobě. Tak to jsi sama. Co tě bolí? Všechno. Vybouch vrtulník. Nic moc. Pojďme domů. No, náš dům... V českém znění Martin Stránský, Jakub Sajc, Jolana Smyčková, Martin Zahálka, Filip Švarc, Zdeněk Hruška, Roman Říčař, Otmar Brancuzský, Karel Zima, Tomáš Kargr, Anna Remková, Petr Gelnar, Pavel Tesař, Petr Lněnička, Jiří Plojhar a další. Překlad David Dušek. Dialogy Radka Přibyslavská. Zvuk Martin Václavík. Produkce Petr Skarke. Režie Vladimír Žďánský. Vyrobila společnost SDI Sun Studio v roce 2009.